Takže čau lidi, dneska se podíváme na Glock 18C od V a ukážu vám, jak střílí. Dám tady odkaz na to, jak se udržují plynovky v provozu, jak se o ně starat a tak podobně. Tak skočíme na intro a potom vám to teda všechno ukážu. Tak ještě jednou vás zdravím. Dneska se podíváme na Glock od V 18C. Jak vidíte, já už mám tu krabici takovou sešlou, protože už ho mám přes 6, možná 7 let, už ani nevím, kde jsem ho pořádně koupil. Jde to určitě vidět tady, že už je takovej sešlej, vychozený, ale zase pro vás výhoda, že vám nebudu dělat recenzi na tu zbraň po měsíci. Obsahem toho balení je jeden zásobník, samotný Glock a potom tady jsou ještě různý nástavce, který si můžete hodit tady na toho Glocka, aby se vám to lépe drželo, ale nějak to nevyužívám. Jo, můžete se podívat, že ty nástavce jsou víceméně stejný, měli by jít hodit i dva na sebe, aby se vám to dobře drželo, když má někdo větší, menší ruku, ale mě to tak vyhovuje v tom základu. Takže to je obsah balení. Já to tam hodím zpátky. Tak a můžeme se jít podívat na toho samotného Glocka. Tak já už mám teda 6 nebo 7 let, jde to vidět, že už je vychozený. Není to teda používané tím stylem, že jeho mám jako sekundárku, i když to taky někdy, ale tahle zbraň konkrétně už zažila i plno CQB akcí, kde jsem vlastně s ničím jiným nehrál a už to byla taková primárka. Jde tady vidět trošku, že už se jako kýve, už je vychozený, už má prostě hodně let za sebou. Jo, když si vezmu, že na něho je 2 roky záruka a já už ho mám 6-7 roků, tak už mu odpustím všechno. Tak, já k němu mám teda 2 zásobníky, je to teda plynovka, je to na green gas a red gas. Já používám green gas, protože ten red gas víc odrbává prostě tu zbraň, to těsnění a takhle podobně a já chci, aby mi ještě chvíli vydržel. Myslím, jednou jsem z toho s red gasem střílel jeden zásobník, ale zas o tolik silnější to není, aby si kvůli tomu toho Glocka rozdrbal. Jsem s tím spokojený, nikdy jsem s ním neměl problém, několikrát mi spadl na zem, to samé zásobníky, nic se neulomilo, jenom co se mi stalo, tak jak je kladívko, já to teďka nebudu teda rozebírat, tak se mi zlomilo před 14 dnama, ale to vydrželo teď těch 6 let, takže teďka, kdyby to kladívko vydrželo zase 2 měsíce, tak je to úplně v pohodě, je to investice 120 Kč, já jsem si to nechal smontovat, stalo to 200 s tou prací, bylo to na počkání. Já jsem ho teda kupoval v Airsoft Moravě ve Frýdku Místku, myslím, že už tam není, nicméně by tam časem mohl být, protože on vždycky, když se tam objeví, tak rychle zmizne, ale měl by být jinak na Actionu a na dalších jiných stránkách. Myslím, že teďka stojí nějakých 2,7. Tady ten Glock má, jako v originálu, zajištění, aby nešlo střílet, prostě spoušť je potom tvrdá, nejde zmáčknout. Já to nepoužívám, protože se to tady u té softky už prostě po těch letech fakt špatně dává na zamknuto a potom zase na zpátek, jde to fakt špatně nějakým šrobováčkem nebo něčím, už je to takový sešlý. Jinak Glock střílí jednotlivě, dá se přepnout i na dávku, to vám potom ukážu, až si půjdeme zastřílet ven. Takže dávky jsou dole, tady ty dvě dírky a jedna je teda jednotlivá střelba. Jinak je to teda s blowbackem, takže normálně závěr jezdí dozadu. Jinak teda ohledně údržby té zbraně vám tady hodím nahoru někde, jak je takový to íčko napravo nahoře, tak tam vám dám odkaz teďka, někdy by to tam mělo vyskočit na údržbu zbraně, kde přímo tady ten Glock mažu a tak. Jinak používám na něho klasicky ten red gas, já teďka mám zrovna tady tenhle a ten samej teďka používám i
i do toho airsoftového granátu, který jsem nedávno točil, takže ten green gas teď docela rychle běží pryč. Jinak kuličky tady jsou normálně takhle ve dvojích řadách, takže se jich tam vleze víc, já už jsem si to teda napáskoval. A výhoda tady těch zásobníků od V je, nevím, jestli to půjde vidět, že tady je to takový zešířený, což už teďka sem tam bývá, ale ta výhoda je jasná, že tam rychlo plničku strčíte a můžete tam rychleji nacvakat kuličky a můžete zase hrát a nemusíte to páskovat prostě po jedné kuličce. Takže to se týče ohledně toho zásobníku, jinak to normálně funguje, že rychlo plničku teda dáte tady a páskujete. Jediné, co mě naštvalo, tak teda to už jako bylo po záruce, takže to nic, ale pokud si všimnete, tak se mi zlomil tady tenhle plast. Prý se to u těch Glocků stává, ale jako bylo to určitě po delší době. Bylo to v době, kdy už jiné zbraně, co znám od kámošů, už dávno odešly, tak mě prostě plastík v zásobníku prasknul, ale na funkci to nemá žádný význam. Tak. To se týče těch zásobníků, kuličky tam teda používám GAG, protože tam chci používat kvalitní kuličky, když už je starý, ať ještě něco vydrží a snažím se o něho starat, takže používám GAG. Používám tyhle 25, 0,25 gramů teda a 23. Těžší kuličky už potom lítají sice dobře ve větru, ale zase to nemá potom takovej dostřel. Naopak zase ty lehký, to už potom nemá ani takový dostřel, protože ta kulička je prostě lehká, nerozráží ten vzduch dobře. Tak, to by bylo ohledně tady toho Glocku asi všechno, co mi ještě napadá. Určitě tam jde sehnat jednoduše upgrade, rychlost pouště, vnitřky lepší, to jde sehnat na prům, určitě i na tom, no na ostatních stránkách, takže to určitě není problém. Mně ten Glock dává teďka nějakých 110, 108, ono to tak skáče od těch 108 do 110 metrů teda za sekundu. Nevím teďka z hlavy, kolik je to FPS, takže tak. Zásobníky tam drží celkem dobře, a teďka tam je zrovna kulička. Zásobníky tam sedí celkem dobře, jenom nevýhoda, že takový ty levnější pouzdra prostě drhnou o tu spoušť a zásobník má potom tendenci vypadnout. Takže když už kupujete takovou Glocka skoro za 3, tak se vyplatí investovat i trošku víc do pouzdra na toho Glocka a nekupovat prostě to nejlevnější, co je. Tak, teďka už mě fakt nic nenapadá. V tom ičku tady budete mít teda tu údržbu a asi můžeme jít ven se podívat na střelbu. Takže už se vám ukázal, jak se teda paskují kuličky. Ještě tam dopustím plyn a jdeme si teda zastřílet. Tak, máme dopuštěno. Víceméně se to dělá stejně jak u jiných zbraní, sekundárních plynových. A zásobník dovnitř a jsme připraveni na střelbu. Tak, jdeme ven. Tak teďka se podíváme, jak teda střílí. Já jsem si ho teda nastavil na jednotlivé střely a ještě taková doplňující informace, že ten Glock by měl střílet aspoň v 7, v 8 stupních, jestli nechcete dodrbat vnitřek. Teďka je teda 4 stupně, je sníh, ale na těch pár výstřelů by to vůbec nemělo vadit. Nebudu střílet venku dlouho, jenom vám ukážu, jak střílí a to je všechno. Takže ze začátku nastavuju teda z dávek na jednotlivé směrem nahoru a jdem se teda podívat, jak střílí. Budu se snažit trefit ten sloup tam daleko. Je to asi 30 metrů. Jak jste si teda mohli všimnout, tak ty kuličky nelítají úplně rovně, protože je zima. A teďka vám teda ukážu ty dávky. Jo? Vystříleli jsme asi teďka plus minus půl zásobníku a podíváme se teda na ty dávky. Snad to ten zásobník ještě dá. Tak, už jsme na prázdnu teda a takhle to teda vypadá ty dávky. Jo, dávky se teda přepínají směrem dolů a máte to na dávkách.
Ono už je ten Glock trošku rozdrbaný, ale on by teda měl zůstat ten závěr vzadu, když dostřílíte. Ale to už prostě těma rokama nefunguje, no. Takže tohle je asi všechno, co bych vám ukázal z těch střeleb a přejdeme teda ještě na chvíli zpátky dovnitř. Tak teďka jste viděli teda, jak střílí tento Glock. Já vám chci poděkovat, že jste se dívali. Pokud o tom Glocku uvažujete, tak teda časem by měl být na Moravě. Je, myslím, ještě na Airsoft Pro a v Actionu by měl taky být. V Actionu mají, myslím, víc výběrů v různých barev a tak. Takže tohle asi ohledně toho Glocku. Já vám děkuji, že jste se dívali. Budu rád, pokud zanecháte like. Budu rád, pokud mi do komentářů napíšete, jestli se vám video líbilo, po případě co můžu zlepšit a tak podobně. Pokud se vám video nelíbilo, tak budu rád i za dislike, určitě mi to taky pomůže, aspoň budu vědět, že je třeba něco zlepšit nebo podobně. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a zatím se teda s váma loučím. Ahoj.